Ahoj, já jsem Anky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady po delší době hide and seek. Trošku jsme doufali v to, že tady bude nová mapa, ale myslíme si, že by snad mohla být nová mapa, když budou teďka ty Velikonoce. Doufejme, když tak užijte si Velikonoce. A tak jsme prostě dostali chuť se to zahrát. Očividně máme teda školu, samozřejmě nic jsem nekupovala, protože nemám money a půjdu za něco, co... Ty krása, abych se přiznal, já mám normálně věc, kterou bych ani nevěděl, kam teďko mám jako dát, co to... Já nevím, co si vezmu. Jo, tady. Vůbec nevím, takže třeba tohleto a jdeme... Mám dilema teď, protože nevím, tady to kam sice není, jo, ale to nevadí, já to sem dám. Kam to dáš? Nebo co dáš kam? Nechytáš? Ne, nechytáš. Teleskop? Ne, teleskop to není. Mikroskop. Jsem a dala jsem to úplně do místnosti, kde vůbec jako nemá co dělat, ale tak uvidíme. Dobře, já jsem se schoval za... WTF? Jak tady někdo mohl teďko flaknout přesně vedle mě, když tady nikdo nebyl? Mě teďka taky. Myslím, že tady mám nějakýho hackera. Očividně asi jo. A furt mě fláká. Ej, mě taky. Mě není. Mě taky. Na 100% tady byl nějaký hacker. No, ale kdo to je? Uvidíme, no. Opět? Nevím. Nikdo fláknul? Nevím, je taky divný, no. Nevadí, nicméně. Já jsem se schoval za lopatku na smetí. Aha. Taková velká žlutá, víš? Mhm. Jo, už tady mám toho týpka, zase do mě asi fláká dvakrát teďka, opět po třetím. Aha. Po čtvrtým. Do pětice nic. A očividně nic, no. Je to taky zvláštní, nevím, no. Jako chodí tady ke mně lidi a jako klepou se jako asi na čelo, že jako WTF to tady asi nemá být. Ale očividně, když prostě sem prostě ten týpek jako nepřijde, tak prostě smůla, že jo? Asi tak. Ale jako já tady furt nikoho nemám, takže já furt jako, že čekám, jo. Teď mi přišel nějaký další týpek. Aha. Vedle sebe tady bají dvě, mám ještě noťas, takže doufám. A zrovna teda ten týpek chodí strašně divně. A zase mě flákl. Mně přijde, že všichni chodí divně. Po druhý mě někdo fláknul. Hle, no mi přijde, že všichni chodí divně. Jako takový, jako bez animací, víš? A mně spíš přijde, že jakoby ty nohy dávají jako dopředu, jak kdyby vykopávaly. A zatím jako nevím, kolikrát do mě ten týpek třísknul. Můžete mi to napsat do komentářů, ale ano. Doufám, že jako zatím nic. Asi by bylo jednou, že kdyby ke mně fakt přišel a třísknul mě, a buď by to teda šlo, nebo ne. Než takhle přes tu mapu. Jo. Bylo by to očividně jednodušší, jinak v mý místnosti opět mě třísknul, mý místnosti už nikdo není. Já teďko mám zase úplně novýho týpka, tak sakra, ona byl 15, to není moc dobrý. Prosím, odejdi. Jsme už jenom 4. No, 4 versus 4. Jo. Ale celkem mě zajímalo, který z nich dělá ty šoty i přes tu zeď. Teďko už to ale nikdo nedělá. Teďka jsem ani doufala, že takový to... A? Netřísklo mě. Chápeme se, jakože, jak to Venda řekl, tak bych sem čekala, jakože zrovna v tu chvíli třískne, bohužel. Bohužel, teďka u mě jsou 2, 3 a 4. A pak tady máme 2 a pak teda vysoký číslo. Aha. Očividně někdo je asi židle, protože třískal do židlí. Já nevím, prostě divný, jako nechápu, co to je za hacky, no, ale tak nevadí, nebudem to nějak asi řešit, nebo hrotit. Tenhle ten už okolo mě a přeze mě strašně moc hodněkrát prošel, jestli jste si všimli. 2 sekundy! A očividně... Dobrý, nejsme tam ani jeden, Maki. Bohužel. Sakra! Bohužel. Já jsem teda nic nedávala, ale myslím si, že na toto ani nemá moc význam nějaký. Já jsem taky vůbec nemohl, protože furt neustále mě někdo byl. Já mám, jak mám 92 coinů, což je úplně na prd. Já jsem dostala nějakou židli hnusnou. Ne, je hezká, ale hodně stará. Ano, máme muzeum a zrovna si můžu vyzkoušet. Co? Vyzkoušet nějakou věc. Co si chceš vyzkoušet? Co jsem ještě neskoušela. A řekneš mi to? Ne. Proč ne? No, protože ne. No proč ne? Ty se něčeho bojíš snad? No tak když chytáš. Ale co tě nemá, já nechytám přece. Ne?
Už se schovala? Možná. Možná. To bylo možná, nějaký, jo. Bylo nějaký rychlý. A teď, o co, že mezi prvníma maky bude? Jo, já si to taky myslím. Většinou na této mapě mi to moc nejde se schovat. Pamatujete si na poslední, když jsem se já schovávala za krásný hasičák? Maky, můžeš mi vysvětlit, co to sakra je tohleto? A očividně tady máme opět ekran. A mě, očividně zase je super, že neustále někdo mě fláká. Jo. Wow. Mě očividně opět zase někdo fláká, ale bohužel stále mě nefláknul, takže dobrý. Stále nic, jo. No jakože že jsem nechcípla, jakože už do mě dvakrát třísknul a zatím jsem neumřela. To je velká škoda. To je veliká škoda, opravdu. Ale tak co, minule jsem se vlastně schovávala za hasičák, doufala jsem, že mi to vyjde a bohužel Venda šel k tomu druhému hasičáku. Bohužel. Takže hasičák tentokrát ne, jo? No to nikdo neví, že jo? Jak neví? Jestli jsem opět hasičák nebo ne. Jo, proto si teďka třískla hasičák? Maky, no. Ty to procvakáváš tam. Ne. Ty zmetku jeden. Občas. Co tady ten dinosaurus, já trošičku nechápu. Ale dobrý, no. To zkusila, tady mám nějakou, počkej, neříkala jsi náhodou, že máš nějakou divnou židli? Nejsem si jistá. Já mám jeden život. Bej tebou do těch židlí už netřískám, no. Ty zmetku. Já mám takový blbej dem, že spíš makina právě ta židle je ta poslední, že mě se nechce to zkoušet, že jo? Jo, tak to se ti nedivím, no, že jako to nechci zkoušet, že škoda by si zrovna umřel. Mám poslední srdíčko podělaný. Já bych taky nechtěla, no. Které srdce? V prdeli. Stejně tak či tak jako máme to tak, že určitě prohrajeme kvůli tomu hackerovi, protože ten tady zůstane celou dobu, že jo? No. Což je dostala takový jako na hlavu, no. My jsme poslední dva? Ojojoj. Teda pár, no. Dvě spíše, dvě jsme. A no to je ten hacker, že jo? Jo, určitě Wikimaki Best takže určitě bude, no. Instruction board, to je teda tam ten hacker. A Maki, no co ty budeš, no to mi pověs, jestli seš teda ta podělaná židle. Ty jo, tak to prostě asi nezjistíš. Jak nezjistím, kde jsou ty HPčka podělaný? Já chci HPčka. Teďka nějaký týpek sebral HPčka. To si děláš srandu, ne? Proč nikde nejsou? Ale! Okay, tak to se divím, že jste tu druhou holčinu ještě nenašli. Jak jako druhou holčinu, to je tady tohoto, ne? No, Vicky Maki Best, která se schovala ještě se mnou. No to je tady to, ne? Co tady to? No tom skáču. To nevidím, tam nic není. VTF, tak to mám jako bugnutý, jo. Já tady mám ten instruction board. Aha, ne, holčina byla Seno. A co jsi teda byla? Já jsem byla takový ten štítek na tý zemi. A to bylo jako kde? Vepředu, to bílý, jak je. A kde vepředu? No úplně v té první místnosti. Aha. Těch dinosaurů. Co si vůbec ničeho nevšimnul? Tam jsem byla schovaná. Samozřejmě si dám ještě mapu. Oh, já jsem dostal nějakou omegu, to nejlepší, co může být. No vidíš, šikulka. Hustý. Trapný. Ty seš trapka. Šikulka, my si teda počkáme na další mapu. Ne, teďka jsem na ní doufala, že bude kemp kvůli tomu, že chytám. A tuhle mapu si nepamatuju. Takže, 4, 3, 3. Jak to počítá? Jo. Tady máme 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2. Nepočítej tady to. Nic není. Musím. Proč? No protože prostě musím. Samozřejmě tady to bude asi hodně velká bída. Tuhle mapu si opravdu nepamatuju. Tady se někdo schoval za něco. No to nevím. Viděla jsem jenom takovou tu bublinu. Já už všimla si, že tady jsou normálně kasy na zemi. Jo. No, tam byly kasy na zemi. Vážně jsem teďka spadla. Tady nám tady skákají stromy. Očividně bych chtěl být teda jako na nějaký dráze. Dobře.
To zbyl ty! Houby! Bohužel Vendovi se vyplo nahrávání jakoby zvuky, takže tam pak neslyšíte Vendu. Já samozřejmě jsem tam ještě chytla jich pár lidí, byla jsem EVP chytač. Vendu jsme chytili, což bylo krása, pak jsem chytla ještě další tři, takže to bylo taky krásný. Ale jdem si zahrát další mapu, Venda už krásně mluví. Jo. Takže tak. A vlastně nebudu chytat, což je jako pozitivní a Venda taky ne. Dobrý, a mohla by být mapa třeba? Já bych se dala celkem Speed Home, protože ta street, to je takový, že většinou, ta mapa většinou blbla, co si tak vzpomínám jo, naposledy. Jo, no. Takže tu určitě dávat nebudem, takže krásně Speed Home. A já si dám... Absolutně nevím co. Já taky ne. Talíř. Já jsem předtím zkoušela tohleto v té koupelně, předtím mi to samozřejmě nevyšlo. Protože, jak si můžete všimnout, tady to vůbec nic není, takže bych se spíš šla schovat do nějaký poličky, nebo tak, chápeme se. Bych se schovat do poličky. Třeba Maki, tady k toaletnímu papíru. Maki, no. Já jsem pod mapou. Nevím, jak jsem se tam dostal, ale jsem pod mapou. Dobře, tak to tě asi už nenajdou. Já jsem totálně pod mapou. Tak jsem vyhrál! Yeah. Tak očividně Hydrové asi vyhrajou, samozřejmě se podíváme na Vendu, já zůstanu tady, uvidíme, jak dlouho mi to vydrží, jdem rychle najít Vendu. Jo. Jo. Tadam. Jsem našel bohužel nějakou chybu. Nějakou chybu a je pod mapou a seš nějakej, nevím co seš. No já jsem kalíšek s kafem. Jo, aha, to je kalíšek s kafem, okej. Okay. Mini kalíšek, no. No. To bude mít celkem těžké hledání, bych řekla. To teda. A asi nevyhrajou. Ale no, zatím do mě nikdy netřískl žádný ten týbek, který tady asi očividně byl předtím minulý mapy. Což je jako výhoda, což je fajn, že už tady není konečně. Luk má teprve dokonce schovaný v ledničce, že to prej tak je bug. Okej. Okay. Takže tato mapa je docela dost zabugovaná, jak tak koukám. Což je škoda. Proč? No není, jo, ty vogo, tady teďka do nás chtěl někdo ne, pozor, do mě něco zase třísklo. To je prostě ten... Tak si aspoň zapískám. Ten zmetek, no. No, ale škoda, že jako nevíme vlastně, kdo to je, že jo. Tady předtím teda do mě někdo zkoušel třískat, ale očividně se netrefil. A asi tady jakoby hraje na mobilu, protože je hodně zpomalený. Nebo zpomalená, nevím, opět do mě třísknul. Já furt chodím, abych byl MVP. Aby si byl MVP, já jsem za to, že jsem chodil, víš? Jo. I když já tím tak přemýšlím, já bych možná se mohl i odbugnout tím, že já bych... Ne, nemůžu se odbugnout. Jako ono tady hodně věcí, jako hodně chodí. To je fakt divný. Jakože fakt hodně, jinak strašně tady divně skáčou i. Trošku mi to tak teda asi přijde. Fakt je to divný, ty jo. No. Dneska je fakt jako asi nejdivnější díl z Hidden Seeku, co jsme tak jako hráli. To asi nejen, že tady máme hackery, ale dokonce tady tyhle ty blbosti. A máme tady dokonce bugy, který prostě to, no. Mně se dokonce i ta koule, to act up, jak no. Je, tak jak je ta, co to je, fazole, no. Tak vždycky to vyhoupnu ven a je to buglý v zemi. I když jako nedívím se přece jenom kvůli tomu, že jsem bugnutý já pod tím, tak jako možná kvůli tomu to je, že jo? No jasný. No. Jinak zatím nás je jako 7, což je celkem dost. Tady dva běhají, ty seš teda třetí, co běhá. Jo. Jo, a ono jich tady běhá trošku víc. Tři věci tady běhají. S tebou 4. No má, tady jeden. Prostě je běhací díl, nebo u nich je to běhací díl. Hot asi jako, myslím si, že tady chytači jako asi moc nechytějí nic nebo tak, že spíš to bude čekání na to 10 sekund, než my vyhrajem. Už mi teďko někdo napsal, Vendo, ty máš hacky. Má no. Cože? Ne. Takový, o můj bože. Já to říkal. Okay. Nevadí, už víme aspoň některý mapy se jako nemáme příště dávat, samozřejmě by bylo super, kdyby dali teda nějakou novou. Já nic utrácet teďka nebudu, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!